Já bych chtěl jenom říct, že tato akce hned v úvodu, to je, myslím si, podstatná záležitost, je dalším výsledkem spolupráce Kulturního domu a Základní umělecké školy v Lučíně v Povočce v Dolním Benešově, kde já si myslím, že ta spolupráce, a není to nadnesené slovo, je opravdu vynikající, protože už jenom její šéfka Helena Mižičová, která ji vede, je nesmírně kreativní a nápaditý člověk, takže je schopna sfanatizovat lidi, aby se zúčastnili akcí, které pořádá tato pobočka. Tak zpočátku jsme měli strach, že se to nesetká s kladnou odezvou. Nakonec jsme oslovili asi 18 rodin, kteří byli ochotní spolu zakoncertovat a zjistili jsme, že je tady nesmírně bohatý rodičovský potenciál. No a my jsme se rozhodli, a je to nápad tady právě od Heli, že by bylo dobré uskutečnit koncert ne klasický, to znamená děti nebo děti a učitelé, anebo učitelé, ale že jsme udělali tentokrát kombinaci děti a rodiče, protože my víme, že velmi často rodiče kdysi dávno hráli na nějaký nástroj a proto vedou své děti. A já si myslím, že jim oživíme znovu tu vzpomínku na to, kdy oni tehdy kdysi hráli na základní umělecké škole a tak si mohou zahrát se svými dětmi. Takže to je ta hlavní idea. Já si myslím, že už teď v této fázi, když vidíme, kolik tady přišlo lidí a kolik se zúčastňuje, že to byl vynikající nápad, za což v této chvíli právě tady Heleně děkujeme. Byly tam i takové humorné okamžiky, kdy dědeček třeba říkal, že vnučku doprovodí, a když jsme se ptali, kdy hrál naposledy, tak říkal, se zamyslel a říkal, no v 54. Jo? Tak na to se strašně těšíme, ale je to všechno hrozně milé a určitě to bude hezké odpoledne. My tady chodíme po každé, když jsou předehrávky. Naše děti už jsou odrostlé, vlastně základy dostala dcera doma. No tak teď se jdu podívat, jak to zúročila. A já už mohu v této chvíli prohlásit, že aniž tento koncert začal, a znovu opakuji, že vidíme velikou účast jednak návštěvníků, těch, kteří se budou dívat a poslouchat, tak ze strany rodičů a dětí, tak věříme tomu, že vlastně i z této akce se může stát tradice. Je to moc dobrá věc a podívejte se, kolik je tam lidí. Pravidelně děti budou koncertovat se svými rodiči, prarodiči, příbuznými, děti spolu a podobně. A znovu, že je vtáhneme do toho systému kultury a radosti, prostě, které umění přináší.